Čusiky, tady můj, já vás zkávám video dalšího videa. Dneska to bude takový další video z hry Clash Royale. A jinak ano, zahrál jsem se, jinak jsem Hawkmouter, mám hero spell, když mě vám ukážu. Sakra. Zase se mi to nějak laguje, super. Ten se nemusí zajímat. Jak tady vidíte hero spell a jinak dneska toto video nebude o Classic Challenge, ale jinak je to o tournamentu a tady je jedna čestka. Počkej, tady takhle, trochu nahlas. Vidíte? Tu jsem ještě neměl a je to moje první čestka. Ano, a jinak vám ukážu všechny bytely, který jsem zahrál. Na které tohle není ten, nebo to, toho, tak jsme hráli tady s týpkem, s Bašikem. Já vám to trochu dám rychle, protože já na to mám celkem nervy. Jak se toho týpka porazil, jinak to je samo do tom. Tak, počkejte, to mi pomohlo. A mi to X bylo, mi dělal Age Wizarda, pak Miniony, pak jsem tam dal taky Miniony. No a zkoušel jsem na něj to lava combo. A právě že to lava combo dopadlo hodně dobře. No a ani jsem byl jako tak šeký, dašil jsem, já jsem byl nějaký, jo, sedmý. A jestli z toho jdeho dostanu legendu, tak se asi zblázním. Nebo co? Jinak bych chtěl, hlavně bych z toho chtěl dostat ty prachy, protože chci být Erosy na sedmičku. Teda ne na sedmičku, co to kecem, na desítku. Jako mám takže na ty miniony, nebo archerky, nebo takový karavin prostě. Jde. A pak jsem tam dal jiný než, no zase to dá. Zase jsem tam dal tom stavu umí dát. Zase X byl, pak mi tam dal miniony, on mi taky. A pak... Tak, jinak, pak jsem tam dal lávu, pak jsem viděl, co tam bylo, pak tam dal... Čekal jsem na Inferno. To mi tam právě že i dal. A nakonec to ještě nedopadlo až tak špatně. Ale už to vypadalo nějak špatně, protože zkoušel jsem ho strašně moc znervoznit. Tyhle, no nevěděl jsem, že má to Inferno a právě, že jsem si jak říkal snad, že to je snad pitomost, že to Inferno na to má, ale nakonec teda nakonec to celkem dopadlo dobře, jinak tady vidíte replay, jak jsem hrál ten těsný boj. Fakt to byl těsný boj, on ten týpek byl ve Frozen Peak a hraje fakt dobře. Pro mě si myslím, že ten týpek je fakt libový, jinak fakt musím popřát Anisonovi, že tu challenge byl. Že tam byl jako třetí, no. Pro mě Anison tam byl skoro nejlepším. A pak se tady dívejte, pak tady byl takže pointy a pak on tu málem vyhrál. Tak. Nechci končit. Já, kdybych končil, tak bych to točil ještě jednou. A... Prostě já jsem rád. Jinak na juniorském účtu jsem dostal karabiny, skon beta čestky, z ty taky, jinak jsem tam dostal ten, jak se jmenuje, až někde jinde. Jinak já se ještě dáme jeden replay, který byl taky vyhraný, jinak já jsem měl 48 bohárů. Tak já jsem se bál, ten božík byl strašně dobrý. A to je proti drtě Kudovi. Jak on mi tam dával fakt hodně dobrý kombíčka, protože on mi tam takhle dal Hoga, já jsem mu tam dal Skatenor, on mi tam dal Zed. Tak mi tam chtěl dát ještě Minera, no dal mi ho, ale pozdě. Pak mi tam dal Babyše, já jsem mu tam dal Miniony. Pak on dal Wizarda, no.
A já jsem mu tam dal Mega Minion, protože Mega Minion, teďka se ho budu dávat na osmičku. No a ještě chci být ten Heal Spell na šestce, na šestce. A jinak, já si myslím, že 100% je, jo, a dívejte tady, rozbitá ta vrka. Ale jinak, já jsem mu tam dal Tombstone na lávu. Ano, lava byla před chvilkou, ale jinak, já jsem tam dala samý, no jinak, jedinou kartu jako legendu bych chtěl jedinou, asi lávu, protože to chci mít na dvojce, nebo minera. Miner je taky dobrá legenda. Já si to koupím teda za gamy, protože já na to vůbec nechci čekat. A podle mě z toho nic nepane. A tohle byl hustý. Ten lightning, viděli jste to? Ten lightning byl strašně hustý. Mediálně. A tady jsem musel pak vysmál. A jinak asi. Jinak to byl celkem rychlej replay. No, ale. Tak jo. Jinak. Jinak tady dám ten replay od Blažíka. Jak jsme bojovali s Blažíkem. Jinak tady mám ještě kravenčosti. Možná, že bychom si zahrali jednu klasiku, ale asi se mi jinak nechce do toho. A tady dívejte, tady je důkaz. Osmé, no, osmé, no. Tak, jsem si to jenom spletl. No. Sam Florbal CZ tam je taky. Jinak jestli chcete jít do našeho kolenu, no, může až od taše tisící pohárku, což mám třeba já. Jinak, jestli chcete jít do našeho kolenu, klidně jste tam mohli jít, jestli jste Tašova Challenger 1 nebo Challenger 2, nebo jestli jste Challenger Taši, tak tam klidně pojďte. Je to fakt skvělý klan, jsme v topce. No, ještě, no, už jsem to jenom ukazoval, ale nejlepší je u nás Pepis. A dívejte, jako z Czech eSport. Dívejte, to někde jsme. Čekat, kde jsme? Jo. 156. Můžete mi něco říct, že jsme tak liboví. Jsme prostě liboví, prostě. Jsme nejlepší klen tady v České republice. No, jinak nejlepší tady byl Virmi Kata. Vakatava. Vakatava? Mirek, ten, jo, to znám, to znám. Jo, ten top klan znám, ten je taky v topce. Ten je od 18 000 a počkat, jak má poháru 2 000 klan score. Asi by se vešel asi do toho. Tady mě z toho nic nepadne, no, tak nic. Kraviny, ale aspoň ti minioni. To je super. A teda asi jo. Já to asi ukončím. Jestli se vám toto video líbilo, nezapomeňte dát like, odběr či komentář a u dalšího videa zase čau.